Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího komentovaného replaye. Tentokrát to bude už pár týdnů stará hra s Panterou, což je osmičkový středák vedoucí na Progetto, vlastně předchůdce Standarda. A bylo to taková pěkná bitva, kde je pěkně vidět ten management těch nábojů na těch auto-reloading gunech, jako mají právě ti Italové, potažmo ten evropský národ. To znamená zásobník, který se vám ale do nekonečna dobíjí ránu po ráně. Je to na mapě Perla dynastie a já jsem se jakožto velmi pohyblivý tank vydal doleva, vlastně za tu naší 49, kde se pokusím využít nějak svou depresi, mám 8 stupňů a zkusit tady nastřílet nějaký damage. Hraju to docela dost agresivně, vyjel jsem si vlastně až sem do týhletý agresivní pozice. Koukám, jestli tamhle nebudou mít nějaký tanky, většinou se tam vylíhne třeba nějaký TDčko, který právě číhá přesně, aby mohlo counterovat tu pozici, kde jsem právě teď já. No a opravdu tady teďka budu mít nějaký rány, to baťáčka jsem trefil. Teďka si právě nechávám dobíjet další ránu, abych měl zase plný zásobník, protože tady teďka vyjela Pantera a dal jsem jí ránu. Bohužel ta 49 se tu o mě nějak začala hrozně motat. Opět jsem si počkal, než se mi dobije rána, dal jsem si další ránu do Pantery, tak abych měl v podstatě pořád plný zásobník, kdybych musel prostě něco klipnout. Teďka tak nějak čekám, co se bude dít, furt tady operuju na té pozici a nejspíš se nějak přemístím, protože nejspíš tady právě se teďka rozhodneme s tou naší E50, před tu nepřátelskou E50, což se taky stane. Přijíždím a právě díky tomu, že mám plný zásobník, tak já jsem si tady dal krásný klip do E50, povedlo se mi ji zabít. Teďka nabím celý zásobník, vidíte, že se ty náboje nabíjí fakt rána za ránou, že se nenabíjí celý zásobník, takže už teďka bych v podstatě mohl střílet. A já si čekám, až budu mít zase plný klip, všechny tři rány a budu tady střílet toho Mojšena. Z boku mě cinkla nepřátelská 90, teda T90, T69, tak. Já jsem klipil toho Mojšena a s tím fochem tady teďka budeme vyvíjet tlak právě na toho Mojšena a toho léváka ještě pod náma. Začínáme prohrávat, ale mě se mezi tím opět dobil klip, to znamená, že Mojšen vystřelil a já krásně teďka si můžu dovolit na něj najet. Jinak všimněte si, bylo to 3v5. Bylo to 3v5 na chvilku. Ale s fochem jsme to tady pěkně zvládli. Zabili jsme toho Mojšena a já mám opět plný zásobník, ta Pantera má velkou výhodu v tom, že se jí ty rány v tom zásobníku nabíjí dost rychle, takže to tu společně s tím fochem vyřešíme. Foch zabije toho devítkovýho baťáka, já si tady klipnu tu 69 a teď to pauznu a vysvětlím. Já mám jednu ránu v zásobníku ještě, mohl bych teďka vyjet, dát té Panteře ránu, ale potom bych nabíjel a vlastně nemohl bych nic. Co já udělám? Já si počkám, než se mi nabije ještě ta druhá rána, což jsou nějaký 3 sekundičky, a tu Panteru samozřejmě přes trek, aby mi nezajel, tak si klipnu. Takže tady byl opět krásně vidět management. Jinak v podstatě všimněte si, že až doteď jsem byl full HP, takže to je docela pěkný. A opět, já bych už mohl střílet, ale nabijím si všechny tři. A všimněte si, že já tady udělám chybu. Mně se to ještě někdy stává. Já jsem vystřelil dřív, než se mi dobila ta poslední rána. Chybilo mi 0,01, abych měl plný klip a prostě jsem nějak vystřelil. To já jsem přišel o jednu ránu. Každopádně já teďka teda už budu střílet rovnou, protože jsem myslel, že ten foch toho léva teďka zabije. Naštěstí on mu dal detrek, takže ten kill s tím válečníkem si nakonec stejně přece jenom vyžeru. A díba nezakončuju tuhletu bitvu se 4 killama a s damagem 3900 bez jednoho poškození. A v podstatě až úplně do konce hry jsem byl full HP, takže já si myslím, že taková pěkná bitva s Panterou ještě video na kanále nemám, takže určitě i fajn, že tu nějaký je. Vy co třeba si pamatujete ještě videa s Progetem, tak tam jsem sliboval, že budou ještě nějaký replay se Standardem, což je ta devítka před Progetem. Bohužel byl patch a patchem se mi smazali replaye, což je škoda. Až budu Standarda stovkovat, tak ale určitě zahraju nějaký pěkný bitvy, který
určitě sem na YouTube budou dát. Standarda ještě ostovkovanýho nemám, takže se na to třeba můžeme pustit v nejbližších dnech někdy na streamu. Takže bylo to Emečko, válečník High Caliber, 3900 damage, jak už jsem říkal, což je docela pěkný, 13 base expů. Ono to bylo hodně nablízko a právě proti devítkám, takže tam ty expy byly pěkný. Ten Fog hrál fajn, ačkoliv to není nějak jako, nebo spíš vůbec to není dobrý hráč, takhle z nějakého důvodu tu hru hrál se mnou pěkně, takže shoutout tomuhle Fošínovi. Efektivita střelby naprosto perfektní, 19, 19, 19, takže lepší to být nemohlo. A taková docela rychlá bitva, ta bitva měla přesně 3,5 minuty, takže přesně z půlky toho 7-minutového časového limitu se mi povedlo vytřískat takovouhle bitvu. Takže já si myslím, že jako prezentace Pantery a trošku další ukázka toho, jak fungují ty auto-reloading děla, tak tady vy, co jste potom prahli po tom videu, nebo jste mi třeba i psali, tak tady to máte. Tak jo, takže já doufám, že se vám tohleto kratší video z Pantheru líbilo. Pokud jo, budu moc rád, když video ohodnotíte lajkem. V popisu tohoto videa odkaz na můj Twitch kanál, twitch.tv/xerogaveazu, kde teďka začínám docela dost streamovat, takže se určitě můžete někdy přijít podívat na stream. No a to je asi ode mě všechno. Ještě jednou vám moc děkuji za sledování a uvidíme se u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zatím se mějte moc pěkně a zatím ahoj. Potřebujete goldy nebo se vám zachtěl nějakého prémiáku? Díky Huawei AppGallery můžete ušetřit 50% z každého nákupu. Pokud nevíte, co AppGallery je nebo jak funguje, v rohu nyní vyjede karta s odkazem na video, kde se dozvíte všechno potřebné. A pokud by se vám zachtělo více goldů nebo více prémiáků, na obrazovce nyní vidíte výhody plynoucí z vašich případných útrat. Pokud akci využijete, napište mi na Discord, jestli jste byli spokojeni. Akce trvá do 31. prosince 2020. Děkuji společnosti Huawei za sponzorování tohoto videa.